Jak funguje trasování nakažených pomocí technologií? Jaká je efektivita? Hovoříme-li o trasování prostřednictvím různých technologií, tak je třeba si říci, že to je velmi citlivá otázka, protože řada z nás si klade otázku, je-li to dostatečně demokratické, nebo jestli je to prostředek, který už je nad rámec. My jsme velice diskutovali o tom, do jaké míry jít, a ta cesta, která byla zvolena, která byla odsouhlasena vládou, je cesta velmi otevřená, to znamená shromažďování jakýkoliv dat je podmíněno informovaným souhlasem dotyčného člověka a já bych skutečně apeloval na to, aby ti lidé souhlas dávali, protože pak je ten systém mnohem rychlejší a je jednodušší vyhledávání konkrétních případů. Je třeba si uvědomit, že i když dáme svůj souhlas, tak to neznamená, že ten systém bude schopen zachytit konkrétní čísla mobilních telefonů, se kterými jsme se potkali. My zachytíme pouze to, kde ten člověk pobýval a kde třeba platil v bankomatu. Na základě tohoto s ním bude proveden potom pohovor a bude zjišťováno, s kým se setkal a v podstatě ta trasa, kterou systém připravil, mu bude sloužit jako jakési vodítko, aby nezapomněl na některé lokality, protože když to budeme zjišťovat několik dnů zpátky, tak nikdo z nás si přesně nespomene, kde v jakou dobu byl a proto by to mělo vést k tomu, že budeme rychlejší v případné té anamnéze a budeme schopni vlastně zjistit, jaké rizikové osoby ten člověk eventuálně potkal. Jsou tady i jiné systémy, které jsou třeba provozovány jako mapy.cz. To je systém, který je vlastně kartografický, kde je možné zjistit podstatně detailnější kontakt osob. Zase je to v závislosti na konkrétním souhlasu. A jasné, že ten systém může fungovat, když tam bude většina osob, ne když tam bude jenom nějaký vybraný soubor. A hlavně, když tam budou figurovat i ti pozitivní. Pak to samozřejmě má velký smysl a my jsme schopni spolupracovat s takovýmito systémy, abychom celý ten systém byli schopni efektivně využít.